Dneska odpoledne všem fanouškům Mostecké Házené. My nečekejte, že budeme dělat nějaké zásadní prohlášení. My jsme vám chtěli hlavně jenom poděkovat za celou letošní sezonu a taky nás pozvat na to, že nás čeká vrchol té letošní sezony. A to bude v sobotu druhý finálový zápas s Lázemí Kinžvart, respektive s Házenou Kinžvart od 17 hodin tady u nás v Mostecké sportovní hale. A abych vás nezval sám, protože to bylo poměrně udat, tak jsem si pozval ještě dva pomocníky. Jedním je trenér ženského A-týmu Vladimír Šuma a pak taky nadále posluha. Pozval jsem si je z jednoho prostého důvodu, protože pro oba dva je to svým způsobem premiéra, protože Vladimír Šuma, pro mě je to premiéra trenérská na Lice Mostu a navíc šanci získat vlastně premiérový český titul, pokud všechno dobře dopadne. A pro Natálii je to zase šance získat premiérový český titul v dresu DHK Vladimír Most. A protože mi tady nebudou jen sedět a koukat na vás a usmívat se hezky, tak já na každého mám jednu záhodnou otázku a na trenéra jednu otázku typu, jak se připravujeme na sobotní finále. To příprava probíhá standardně, my jsme čili hráci na finále typy písku, tak jsme nastavili určitý tréninkový model. Víceméně se jedná o taktické pokyny, o zvládnutí taktických pokynů a co ještě z mého pohledu nejdůležitější udržení dobrý nálady a koncentrace v těch tréninkových jednotkách, což ne vždy bývá samozřejmostí, ale ten model se nemění, tři týdny stejný, trénovali jsme i oslávky, myslím si, že jsme byli celé dobře připraveni ukončit úspěšně tuto sezónu v současné době se nachází na předposledním schůdku té pomyslné, nebo toho pomysleného vrcholu pyramidy a věřím, že tím, že jsme položili základ pěti bohů a dva samozřejmě neznamená, že se smáznout kdykoliv v krátkém čase, tak věřím, že si to všichni na svým cílem a že opravdu až na samotné toho řešit už plánujeme. Děkuju. A u Natálie mě zajímá trošku jiná věc, protože ačkoliv se teď hraje o titul, tak už vlastně jste s Mostem získala taky jedno premiérové ocenění a to byl český pohár Házené žen a shodou okolností to bylo taky proti Házené Kinžvart. Tak mě spíš zajímá, jestli se dají, když už máte za sebou první finálové utkání, jestli se dají tyhle ty dva zápasy nebo tyhle ty série nějakým způsobem, když ona nedala série českého poháru, jestli se to dá nějakým způsobem srovnat, když se dá s tím soupeřem? Tak určitě se to dá nějakým způsobem srovnat, protože sice má hlava v to, že je vlastně úplně o něco jiného, ale pořád je do toho zápasu s tím, že chceme vyhrát, protože je stejně nastavené a vždycky jdeme se do toho, že prostě to chceme obat. A to si myslím, že na tom to stejný, ale to je vlastně úplně o zápasu, takže... Je rozdíl třeba v tom, když si, že se hraje v pohledu pěle vlastně na dva zápasy, tím pohádat sebe? Jo, určitě je, ale myslím si, že je to jenom o tom, že se může podívat na ty své chyby, co jsme udělali v tom zápase předešlém a spíš si můžu poraučit. Jenom tady v tom vlastním pohledu, který říkal, že to jsou soupeře vlastně poznáme líp. Skvěle, to je z naší strany asi všechno. Chtěli jsme vás pozvat v sobotu na 17. hodinu do Mostecké sportovní haly, kde nejenom, že některé hráčky budou bojovat o premiérový český titul, ale my se taky s některými hráčkami budeme loučit. To znamená, že můžete se přijít podívat i na to, jakým způsobem a přijít se taky rozloučit s těmi hráčkami, které nám pro nás v této sezóně hodně znamenali, hodně nám pomohli, až tam, kde jsme v tuto chvíli. Takže pokud budete mít čas a chuť, v 17 hodin v sobotu 18. května tady u nás v Mostecké sportovní hale. Děkujeme mockrát a uvidíme se v sobotu.